Dneska to bude video opět ze série Top 5 nástrah a dneska to budou nástrahy na sandáty. Tak, pojďme na to. Dovolte, abych vám představil můj nejoblíbenější nástrah na sandáty. Je to guma od firmy Atoka. Je to Scarl 10. Tohoto je absolutně top nástrah na sandáty. Hlavně z toho důvodu, že má u ocásku ten předěl. A díky tomu ten ocásek dostává úplně jinou dimenzi zase. A má úplně díky tomu neskutečný pohyby. A právě proto ty sandáty perfektně dráží. U sandátů je velmi důležitý to, že když je chytáte, tak musíte chytat většinou u dna. Takže s tou gumou je dobrý jakoby bušit vodno, skákat vodno. Nějakýma krátkýma pohybama. A právě ta guma, díky tomu, že má tak dobrý ocásek, i při těch krátkých pohybech krásně pracuje a ty sandáty prostě luxusně dráží. Já si uvědomuju, že tahle guma není úplně známá. Celkově ta značka Atoka není úplně známá, ale pokud tuhletu gumu neseženete, tak ji určitě kupujte, protože já vám ji prostě můžu jenom doporučit a s touto gumou zažijete určitě spoustu krásných zážitků. Na druhém místě se umístila nástraha, kterou jsme si tady ukazovali. Ano, je to G-Bump 9, opět v zelené barvě. Tohoto je prostě absolutně neskutečná guma se spousta ohledů. Tohoto je prostě guma, která je famózní na štiky a na sandáty, doopravdy. Kdyby jsem si měl vybrat nějakou gumu, na kterou budu chytat štiky, sandáty do konce života, tak bych si 100% vzal tohohle zeleného G-Bumpa 9. To je absolutní top. Navíc tahle guma má opět takový náznak na tohohle předělu, jako u té Atoky. Sice ne tak výrazný, ale je tam. Takže díky tomu můžete tohoto nástrahu opět vodit hodně pomalu. A takže stejně prostě s ním můžete opět skákat hodně pomalu u dna a ta nástraha bude perfektně fungovat. Na třetím místě se umístila všemi dobře známá nástraha a je to Kitech Easy Shiner. Tohoto je konkrétně barva Delta Crow a je to velikost 3,5 palce. Tahle nástraha je výborná v tom, že je hodně měkká a díky tomu má krásně pohyblivý ocásek, což je u těch sandátů prostě klíčový faktor, protože ten sandát prostě žije u dna a díky tomu, že ten ocásek je pohyblivý pěkně, tak prostě sandáty bude dráždit právě při tom pomalém vedení. Mně se osvědčila perfektně tahle guma právě v této velikosti, v této barvě a této gumě nemám co vytknout, je to prostě top a mega vám ji doporučuji. Na čtvrtém místě se umístil opět guma, tentokrát už poslední, a to je Fox-Rite Thunder Pro. Je to velikost 7,5. Já tohoto gumu strašně rád používám, hlavně za začátku sezóny, kde je ve vodě hodně potěru, protože ty rybky jsou prostě jsou to prostě velký hejna malých rybek a ty sandáti do toho najíždějí. A právě přes takhle na tom začátku té sezóny lovějí menší nástrahy, takže já rovněž chytám na menší nástrahy. Zvolím tyhle výraznější barvy, protože oni se jim v těch hejnech toho potěru se jim po těm sandátům bude výjímat a více to zaujme. A ta gumička má taky velmi dobře provydaný ocásek a dělá velký vibrace, má velice agresivní chod, což ty dravce náravně láká. A na posledním místě se umístil jediný wobbler na tomhle seznamu, je to Rapala Glass Fetrap. Ten wobbler je famózní díky jeho zbarvení, tohle je vlastně imitace vokouna a to zbarvení je prostě absolutně topový, jo. Co je další plus, že ten wobbler chodí až do 3 metrů, takže s ním prochytáte i hluboký partie. Další plus je to, že většina wobblerů se třeba do té hloubky potápí třeba pod takovýmhle úhlem, ale ten wobbler je zkonstruován proto, aby se rychle pod vysokým úhlem ponořil do požadované hloubky a tam vydržel co nejdýl.
a tím pádem prochytal ty úplně nejlepší místa, kde se ukrývají dravci. Co je další nespornou výhodou je to, že ten wobbler, i když má 5 cm, tak je velice těžký, má 11 gramů a prostě s ním dohodíte daleko a opět máte větší šanci na záběr, protože prochytáte větší plochu. Velikou výhodou je taky samozřejmě chod, ten wobbler velice hodně vibruje. Prostě když ho táhnete, to je jak kdybyste na konci táhli vibrující telefon. Prostě ten wobbler se takhle prostě vibruje v té vodě, díky tomu je super na sumce. A aby toho zvuku prostě v té vodě nebylo málo, tak navíc má sobě ještě štěrkací kuličku. Tak jo, to bylo top 15 strach nad sandáty. A doufám, že se vám video líbilo. Nezapomeňte dát like, odběr a případně koment. A zatím čus.